Ahoj děti, podíváme se na stranu 32, cvičení 1, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohu, tak si ji přečteme. Okolo cesty je postaven dřevěný plot. Je třeba ho natřít z obou stran barvou. Vypočítejte, jakou plochu je třeba natřít a jaký plot. Jo, to bude asi tenhle ten obrázek, tak já si k tomu nakreslím náčrtek. Vidím, že má tvar obdelníku, tak Načrtnu obdelník, ale protože už jsem v geometrii, tak ho pojmenuji pojmenuji jeho vrcholy, čili, když si tady dám linky. V tuto chvíli mám obdelník ABCD. Prohlížím si dál obrázek a mám tady ještě další dvě informace. Tak Je to obdelník. Protilehlé strany jsou stejně dlouhé, takže tato strana, strana A je stejně dlouhá jako ta protilehlá, strana C, a to je rovná se 20 metrů. No a u strany B vidím délku 100 cm. Tak. Takže jsem si provedl náčrtek. Postaven na tříc obou stran. Pozor, tak na to, abych nezapomněl. Takže vypočítejte, jakou plochu je třeba natřít. No, z obou strany. Já nejdřív musím ale vypočítat tu jednu stranu, čili to je plocha tohohle toho obdelníku, čili obsah. Jo, obsah. Budu počítat S. S rovná se X, se vypočítá obsah obdélníku. Kdo hm. si na to vzpomene dřív než já? Já už vím. Vynásobíme ty sousední strany. A krát B. Tak a nyní začnu dosazovat do toho Vzorečku. Za A 20 metrů krát B 100 cm. Tak to nejde. To nejde. Já musím mít vždycky uh, jedny jednotky. Čili 100 cm převedu. Na jeden metr na metry, to se rovná jeden metr, a sem už dosadím ty metry. Jeden metr, tady musí být stejné jednotky z příkladu vždy musí být stejné jednotky. Čili plocha jedné strany toho plotu je 20, 20 krát 1 je 20 metrů, ale pozor, je to plocha čtverečných. No, jenže my nemáme natírat jenom jednu stranu, my máme natírat obě strany. Takže to je ještě o jednu stranu více, takže 2 x 20 metrů čtverečných rovná se 40 metrů čtverečných. Otázka zněla, jakou plochu je třeba natřít, je třeba natřít 40 metrů čtverečných. Pro jistotu se podíváme. Na odpověď ano, je tady připomenutý, že se musí převádět výpočet dvakrát, může to být i takhle. Odpověď, kterou nezapomenete do sešitu potom také napsat. Bezvadný, hezký příklad. No a praktický, určitě doma něco natírat budete.